Probudili jsme se možná do krásného snu. První kolo Moravskoslezské fotbalové ligy, jasná výhra 3-0 na půdě Baníku Ostrava B. Už jste zbuzen, pane trenére? Tak já jsem klukům věřil, vůbec jsem nebral v potaz nějaký výsledky v přípravě, protože jak jsem všude deklaroval, tak jsme zkoušeli mnoho hráčů a poslední dva zápasy už jsme nastupovali vždycky v té jakoby hlavní sestavě, takže tam ty výkony byly dobrý. Pak jsme to nějak prostřídali vždycky, protože, jak říkám, jsme zkoušeli a ty výsledky nedopadly dobře, ale dneska zase nastoupil v začátku ta sestava po třetí, doplnil nás ještě velká posila Franta Malár, takže jsme nějak spekulovali, jak to postavit a nakonec se ukázalo, že jsme to postavili správně. Co bylo to rozhodující? Domácí měli v sestavě známého prvoligového hráče De Azeveda. Neměl jste třeba z toho trochu strach? Neměl jsem vůbec strach, to my se díváme na sebe a pokud Azevedo hraje za Bčko, tak asi zase to není taková kvalita, když ho dají za Bčko, nevím proč tam hrál, ale my jsme se soustředili jenom na sebe a na náš výkon a na to, aby jsme to plnili ty taktické úkoly, co jsme si řekli a musím kluky pochválit za dnešní výkon. Po první poločase jste vedli 1-0, byl už to ten rozhodující krok? To nebylo, my jsme mohli dát v prvním poločase 3 branky, jednu jsme mohli dostat, ale samozřejmě ta branka nás pozbudila, protože když jsme tady hráli naposledy, tak jsme těsně před poločasem inkasovali, teď jsme naopak branku střelili, takže do poločasu se nám, do přestávky se nám šlo dobře a s klukama jsme si říkali ty standardní věci, že musíme být hrát furt stejně a že se nám je jasný, že když soupeř vede po poločase, tak se nám vytváří ty breakové situace, což se taky ukázalo, že jsme mohli dát podstatně víc než jenom 3 branky. Jedna z klíčových věcí byla určitě spolupráce Tomáše Oklešťka, Milana Moravce a Františka Malára uprostřed hřiště, ale určitě žádný z hráčů nesklamal. Já bych nechtěl takhle vyzdvihovat jenom ty 3 nebo 4, tam možná jste to neviděli, ale zahrál fantasticky černou práci, odvedl Stefano. Musím pochválit mladýho Vocilku, všichni říkají, že ho tam nemám dávat, ale prostě proč bych ho tam nedával, když si to zasloužil. A je těžký vyzdvihovat jednotlivý hráče, prostě zahrál dobře celý tým, i kluci, co tam naskočili z lavičky, takže všechny musím pochválit, protože nechali na hřišti 100% síly a ukázalo se, že i ty naše kombinace byly po koukání. Tomáš Vocilka, jestli se nepletu, ročník 2003, hrál de facto stopera, tak to je velká odvaha a jak jste říkal, zasloužil si. Zasloužil si to, protože mě se líbí a i když ho často kritizovali, tak já ho chválím, protože v zápase ve Žďáře neudělal žádnou chybu, tak proč bych ho tam nedal, že jo? Vystužili jsme prostředek Frantou Malárem, dali jsme na kraj Milana Moravce, který je jako do ofenzivy dobře, dovolí si jeden na jednoho, tak jsme to poskládali prostě takhle a mysleli jsme si, že to je nejlepší a kluci ukázali, že jsme se rozhodli správně. Martin Krakovčík je u nás na hostování z Baníku Ostrava, nebyla tam nějaká klauzule, že nemůže proti nám nastoupit a čerpal jste třeba od něho nějaké informace? Čerpal jsem jenom málo informací, jak hrajou, jakým stylem a jinak, jak jsem říkal na začátku, my se soustředíme na sebe, na svoji hru a Martin zahrál fantastický zápas, určitě měl motivaci, takže podal taky výborný výkon. Kromě těch 3 gólů, které jsme dali, tak tam byla spousta šancí, opravdu jakoby vyložených, gólových. Soupeř samozřejmě také měl, nastřelil tam třeba nějakou tyčku, ale my jsme jich měli mnohem víc. Těší vás i tento fakt? No a to, jak už jsem říkal, soupeř, když vede mužstvo nějaký, tak to druhý se snaží vyrovnat, otevře v obranu a tím pádem to mužstvo, který vede, tak samozřejmě tomu se naskýtají brojkové příležitosti a je důležitý nepanikařit a dotáhnout je do zdárného konce, což se nám několikrát nepodařilo, mohlo být rozhodnuto už dávno. To mě jedině mrzí, že nás kluci udržovali v napětí téměř až do konce. Říká se, první vyhrání z kapsy vyhání, tak co uděláte pro to, aby tohoto přísloví pro nás neplatilo? No, budeme poctivě trénovat, zaregistrujeme další hráče, kádr budeme mít široký, ještě ho zkvalitníme, to znamená kluci aspoň budou se muset snažit na tréninku, na zápase, protože každý bude nahraditelný a jak jsem říkal, kdo nebude mít roztrhaný trenky po zápase nebo po tréninku, tak na hřišti nebude mít co dělat a jenom tak se bude zvyšovat kvalita hráčů a celého mužstva.
Přijeli i fanoušci, skupina fanoušků mladých ze Znojma také fandila, tak to je určitě pozitivní a zároveň i pozvánka pro ten první domácí zápas s Vyškovem. Ano, jsem rád, že vážili cestu a myslím si, že vidějí nějaký ty posuny v tom našem klubu, ať už na internetových stránkách, kde se všude ovšem informujeme. Věřím, že v přípravě jsme s výsledkama jim nedělali radost, ale já jsem byl trpělivý a věřil jsem, že se to otočí a že prostě tu kvalitu nějakou máme a jsem rád, že jsme to potvrdili hned v prvním utkání, dokonce venku, takže máme tři plusové body do tabulky, čeká nás Vyškov, velice kvalitní soupeř, zkušený soupeř, takže si to s ním zase rozdáme a budeme chtít tentokrát vyhrát oproti podzimu, kdy jsme remizovali doma. Bývá obvyklé, že když se vyhraje, tak třeba druhý den mají hráči volno. Budete na tom něco měnit, nebo už máte tréninkový plán na příští den jasný? Nebudeme měnit, naopak já ctím to, že když vyhrajeme, tak potřebujeme ještě víc trénovat, takže jak jsem deklaroval, máme široký kádr, to znamená ta jedenáctka nebo ty hráči, co hráli, tak budou mít lehčí trénink a ti, co měli volno dneska, tak normálně budou mít tvrdý kondiční, takže se tak s trenérama rozdělíme a normálně jedeme natvrdo a naplno.